Myslím si, že právě zase v té dnešní době, že dost poznám, kdy herec přesně ví, že, nebo když je to můj třeba kamarád, tak i proto je to třeba i můj kamarád, že přesně ví, že určitou práci vlastně dělá, dejme tomu proto, aby se uživil nebo aby měl peníze, a bere ji jako hodně pitomně řečeno, často se to používá, jako chodit do fabriky, ale pak je důležitý to, co dělá doopravdy a jestli lidem něco dává, na čem mu doopravdy záleží a jestli tím chce něco říct, něco důležitého, co pomůže, dejme tomu, zlepšit tenhle svět, ať už je to svět v blízkém okolí, svět v širším okolí nebo zlepšení situace na celém světě, všechno jde. Come on, one, two, three, four.